Když nemůžeš, že by česká komedie ještě nevymřela? Vítejte u pořadu Filmbox a dneska se podíváme na luxusní českou komedii Ženy v běhu. Než tátu uložíme, měli bychom mu splnit jeho poslední přání. Uběhnout maraton. Cože? Prosím. A jak to chceš udělat? Dáme si ho do batohu a poběžíme. Česká komedie. Čím dál víc probírané téma. Dříve jsme byli v tomto žánru mistři, nyní se ale řadíme do podprůměru. Už to skoro vypadalo, že čekat na pořádnou českou komedii nemá cenu. Nicméně před 3 lety svitla naděje v podobě filmu Bezvaženská na krku s Petrou Hřebíčkovou v hlavní roli. Ruku. Ten se velice povedl a zaznamenal hodně dobrý ohlas. A stejný tým, který nám přinesl Bezvaženskou na krku, nám letos přinesl Ženy v běhu. Že ti ten tvůj šikula udělal 3 děti a do dneška tě nepožádal o ruku, to je tvůj problém. Scénáře i režie se chopil Martin Horský. Právě pro něj bude nejspíš rok 2019 osudový, protože to, co se mu povedlo, je opravdu na medaili. Takhle vynikající komediální scénář jsem ještě nikdy neviděl. Líbila bych se ti takhle. Tlustá. Film je doslova napěchován humorem, ale za celých 93 minut nenarazíte na jediný trapný vtip. Navíc se výborně drží tempo. Vždycky, že jí předběhnu. To může trénovat, jak chce. Tak se vsadím. Když tě porazím, požádáš mi o ruku. Jeli to kopy, to platí to. Takhle bychom do toho šlápli. Je to obsahově zajímavé, vtipné a herci se ve svých rolích nepitvoří. Herci jsou navíc velice dobře vybráni. Nejlepší výkon ale rozhodně podává Ondřej Vetchý. Vedle komediální složky má ale film velice dojemný příběh. I to se podepsalo na výsledném dojmu, že to všechno vypadá tak nějak lidsky. Velice povědomé vám taky budou připadat scény z rodinného života. Film navíc nešetří dvojsmysly. Navíc je to všechno velice dotažené. Tady vůbec neplatí, že padne jeden vtip a pauza. Smíchy se válíte třeba 3 minuty v kuse. Když že nám v běhu uděluji zasloužených 95%. Tenhle film je pro českou kinematografii velkým přínosem. Dokázali jsme totiž, že pořád máme inteligentní smysl pro humor. Martin Horský se tímto taky určitě hodně prosadil. Pevně doufám, že v budoucnu nám přinese další takovouhle pecku. Ale nejen on. Doufám, že tímto i ostatní tvůrci pochopili, co je to pravá komedie. Sice asi nevyhraje žádnou cenu, ale kasovní úspěch z toho určitě bude. Tak dobrou. Teď je dneska středa. Vládneš to i po tom běhání, ne? Ale jo, no to už mě nezabije. Tak ve středu už radši běhat nebudeš. A nemůžeme riskovat tohleto. A pozor, tohle ještě není z dnešního Filmboxu všechno. Video sice končí, ale během příštího týdne se můžete těšit i na pohled do zákulisí, jak se natáčel tento Filmbox. Takže já doufám, že se těšíte. Mějte se hezky a ahoj.